tomto YouTube kanále nový, tak určitě nezapomeň zanechat odběr a určitě nezapomeň dát i zvoneček, aby ti neuteklo žádné nové video. Čau, já jsem Vojma a vítám vás u dnešního videa. Dneska je se mnou matka. Adaptační kurz. Super. Druhý díl. Jo. A zatím. Já jsem Bosky, nebo co ty vole. Tak dobrou chuť. No děkuju. A jestli tady se mnou Zuzka. Na zber, ty vole. Chceš, já ti budu dělat kameramana. Já budu tvůj osobní kameraman. To je Dan. Je ty vole. To jste neviděl. Dej to do skříně. Takhle se uklízí. A dneska máme do 11:30 volno, takže to máme necelých ještě dalších 25 minut. Takže teďka tajíme, já teda jsem tady u nich v pokoji u Zuzky a u matky v pokoji číslo. Ošo. Já jsem v pokoji číslo 10. A dneska to zase taky bude okolo 15. Ty vole. Ty vole. No chodem. Dneska pěkně svítí slunce. Já jsem musela držku. A co hraješ? Tohle. Jestli to neznáte, tak to je Talking Tom Run. Tohle se je teda už, já mu říkám Bendok, já už jsem na vyšším levelu. Jelikož jsem co? Borec. Vod, kde je Zuzka Borec? Není. Rypák. Co ty malý rypáč? Jak se máš, rypáč? Špatně. Ty vole! Trezor. Co je? Pamatujete si video do první? Výbuch! Ty to je mi... A nechte moji lampečku, to je svatá věc. No to je, ale je růžová. Chcete ukázat pořádný výbuch? V, to. F. Ty myslím zas. Já tady udělám boom výbuch. Tady to jde, když si rozběžu. Já si pamatuju, já si teď říkám, jak jsme natačili to první video. Jak prostě... To já umím. To umíš skvěle. Jo ty vole! Takhle jsem si rozbila. Ach jo. Celá Zuzka. Toto není česká... Zuzka. A ani Česká republika. Ty vole, vždy jsme v České. To asi těžko, když se tady chováme jak netardi. Ale vždyť jsme v České republice, to bylo, kde bychom byli v prdali. No tak v tvojí rozhodně. Ty co jsi o mě řekla? Jsi vidí? Já si vypustí televízku. Ty! Co tam dávaj? Já nevím, televízku. Nebudi se, koukána, jsem znovu. To je problém. Když jsem znovu, teďka nejdou, ne? Já nevím, ale já se chci dneska dívat na... Já se chci dneska dívat na krejsu. Policie v akci. To je... Policie v akci. Ano. On se kouká na novou ten komplek. Já musím být 20. Je, ty vole, já dostal 3 petardy. 20 se musím dívat na krejsovi. My se budeme koukat na ordinaci v růžové zahradě 2. Já si krejčovi. Co si budeme stívat na krejčovi? Tak hele, natočíme to ještě jednou, že já bych zase byla v té zretardované koupelně. Tam zase, v tom sprcháči. Savě na to, vole. Co ti pořád čumíš? Ty kráso, tak jaký program? Počkej, co je za zvuk? To je Zerza. To je Zezou, že jo? Zerza? Já jsem trefila do vypínače.
Počkej, já si mohu domě. Já jsem se ráda praštěla rukou, já jsem byla, že já tak zapni se. Nejvypadá. Zapni se, ty. Zapni se! King Barandov, Black TV. Ej. Co je to za sračky? Fuj, šlágr. Čau, kaberuješ můj jazyk. Hej. Cenzura. Cenzurovan. No, co seš ty postiženíš? Počkej, půjdeme na chvíli ke mně do pokoje. No. Já si tam potřebuji něco vzít. Ty vole, co tam budem dělat? Já si tam potřebuji napít. No tak ty nech mobil, aby si tam napít. Ty vole, co to je zrovna? Ne, pijte si! Mňam. Mňam. Okay, guys, look at me. Jak tam leží, jak idiot? Žijo! Pane Gingery. Gingery je rozkošnej. Hej, tam vidíte, jsou zelce. Dečko. Ježiš, ty vole, bosel. Do prdele. Toto nechám i zelce, aby jde. Bosel, vole, bosel. Toto, jí se to líbí. To postračíš to šlágra. Fůj šlágr. Šlágr. Zreza? Je přesný osový krysta. Za A 6 týdnů, za B 6 měsíců, nebo za C ne 12, ale 11 měsíců. Máte čas na rozmyšlenou. Hovno, vole. Ta anglický pořád, protože tam je 12 mal. Ok. Kámo, to by věděla i moje sestra, vole. Slovy? Ale co zase? Kdo spí kde? Jo, Natka spí tady, viď? Hej, guys, pojď mě natočit, vole, jak hraju. V té posteli, jako jsem já, viď? Spíš. Vole, pojď mě natočit, jak hraju, já jsem naprosto borec. Aha, ten hodla začít tady. A tady ještě pod pyžama. Pod sem, vole. Ta lidi. A skatepark! Jak to nedáš? Vole, borec. No asi se tam rozbalo. Včera jsme tady řešili takový menší problém u Natky, a to je to, že nemá ochot play. To je to nejhorší. Já budu mít mým mobil. Tak to je dobře, protože na něm už to může stát. Jo, bude, on to, on, je docela nový mobil, ale ten mobil už si používal. Ale je takhle velký, jako má třeba ta. No, ještě asi tak trošičku větší. No, jenom se na to vymrdá. Nevymrdám, já borec. Ty jde být borec. Já nerozbit držku, já dohodím zloděj a zlodějovi rozbit držku. Jako včera?
Vidíš, spadala jsem na ty. Tak hotovo, jsem se fakt chtěla rozbělat držku. Fakt? No, v tom. Ty vole, to víš. Ona byla ve skateparku, ale nejdou, bum. Si rozbila držku. Ty vole, tak jsem tady doskočila. Aqua, čumte lidi na aqua. Aqua kunda. Ty si kunda. Pičo. Promiň. Za tohle si tam jenom nevíš. Za ryby. Je noc. Mrcholy. Je. Tam dám, tady dám dejčko. Švágra tam jde. Totálně svítí sluníčko. Já ti nechám tady dečko. Lidi, lajkujte tohle video, jestli dáte 5 lajků, tak uvidíte, co se stane. Tohle. Já jsem říkala, že si... Zajímá. Jsem si rozbila hubu. Ten... Ježi, to je hezký, to je hezká. Já si s tím jenom trošku... To je hezká lampička. No. To je hezká lampička. Vole, to je moje lampička. Dej mi tu lampičku. Ovladačku, jo. Mimochodem, my teďka je... My teďka už budeme muset zase jít. Ty vole, kolik je? Takže 26. Ty pade. Se vrátíme. My se uvidíme okolo půl... Před půl... No, od půl čtvrtý. To tak bude natáč... No, od čtvrtý. Od tři čtvrtě na čtyři. Budeme natáčet vlastně ještě svýma vlog, takže teď to bude takový 20-minutový, už nevím, jaká kolik to má, ale je to fakt zajímavý. Takže zatím čau. Ano, prožívání našeho adaptiáku, jak se tady nudíme, jak tady děláme. A ty vole, kdo se tady nudí, kurva, když tady máš mobil, můžeš hrát tak jako do prdele. Čau, s Wi-Finou. Ty jsme tady zase. Právě 12.55. Koukáme se tady na Simpsonovi, je tady zase opis mamrtka a Zuzka. Ahoj! A Danoska. Co jste řekli? Tě nakupujeme do prdala. Ne, to jsme si neřekli. Na večer, ještě musím stihnout koupit si bramburky, aby jsme měli na večer. Se dáte mi taky aspoň trošku? Jenom malinko. Proč? Tak je necháme stažit jenom pro sebe na tej. Tedlí. Víš o tom? Co seš ty? Vojma. Nosnej. Víte co? Proč jste u mě nebyli vůbec? No, mimo to, čerečku, tu poštářovou bitku, ale. Ty vole, jaká poštářová bitva? Ty jsi to neviděla dokonce? Ty kretény, jak to, že jsem tam nebyla? No nebyla, protože jsi brečela. Ty neumíš to dělat. Neštví mě. To metro, ne? Tak dost, chytím na taxi. To je lepší. Jsme na místě, cokoliv to zapomenete, už nikdy neuvidíte. Díky bohu, že se zprobudil. Takže tak. No, co teďka budeme dělat? Mati. Ale kdo mi to zas volá? Já nevím. Nebudu pít Jumex? Můžu ochutnat? Já jsem to nikdy neměl. To se kde prodává u nás? V dole. Za 30 korun. No jo, ale jako, počkej, kolik tady máš? Já 70. Co? Já tady mám 70. Já ten kretén sehnal moje číslo, ty vole. Boj mi zapustil čes, nebo co ty? A kdo to byl? Ty vole, to je koko. A kdo to byl? Mám stovku ještě. A jak vzal tvoje telefonní číslo? No co teďka budeme dělat? Já piju a čučím, potom půjdu koupit do bramborky na večer. Tak my máme diskotéku. Dneska přece. Úplně. To byl tvůj táta? Bar.
Kate, chci tě vídat, ale nechci, aby mě někdo nutil jet domů. Sejdeme se zítra v centru. A neprozrad mě. Přála bych si, aby tvůj otec to měl v televizi i nějak dělá něco hezkého. Dobře. Oh, shit, ono to zábradlí je totálně v prdeli, piči. Tak jo, já se vám ještě ozvu večer, až budeme připravení a budeme po diskotéce, nebo před diskotékou asi. Po diskotéce. A i pak i po diskotéce, uvidíme, jak na to budeme mít čas. Čau, jsme tady s Nackou. A vysvětlit, co se ti stalo. My jsme byli venku, jsme měli aktivity, byli jsme v kalhotách, 3 kalhoty vedle sebe. Mhm, takový ty spojený asi jistě. S oby. A my jsme vyšeli na jednu stranu a najednou jsme s kamarádkou a kamarádem trošku zakopli a začala mě bolet celá noha dole, levá, takže jsme to potom celý museli vrátit, pak když jsme seděli a byla jsem na pokoj, když jsem přišla na pokoj, tak už to bylo trošku lepší, ale pořád to bolelo a teď to bolí ještě víc. No, mě bolí. Učitel mi to chce amputovat. Mi chce amputovat kotník. Ano, přesně tak. Useknout, vyhodit nohu z okna. A jakože se nic nestalo. A ti vidíš ty nohu. Až když jsem šla s jídlem ke stolu, tak si mě paní učitelka všimla a zeptala se. No vlastně ona si mě předtím všimla. Tak, a my se teďka přesuneme k takovému návrhu. Škrát, kluci, tam měla zase nervou. Můžete se uklidnit! Ty tam dlouho vyjízdat docela dlouho. Takže. Aha, dobře. Hej, Vincent! Hej, Vincente, dělej! Vylez. Nic. Teď máme pěkný výhled, já myslím, že jsem to ukazoval včera. Skvělé. A koukej, to krásné slunce. Ano, včerejší pták. Jak tam lítal. Jo, ale doteď jsme nezjistili, jak se to jmenuje. Víme, že to... Ne, to je jaká gelotína, vole. Ano, já tě zašmíknu. Dej tam hlavu. Ne. Hlava. A musíš to... Hlava. Dej tam nohu, my ti ji rovnou amputujeme. Dej tam ruku. Ne. Ruka. Ne. Chceš ještě jednou kopnout slevačku? Kde je Zuzka? V pokoji. Jdem za ní. Tak pojď. Šišmarja, čekuj na mě. Tak pojďám. Čisté. Čau, Zuzi! Je do prdele, za jo! Ty mi prdele, postali jak prase! My to dotočujeme! Aha, ty jsi tady! Pro dnešní video by to bylo všechno. Zase zítra a dotační kurz. Dvěkrát vyjde. Taky se nás nemohla, ale budeme odsýpat, když je ve 13.00. Třetí a to bude poslední díl. Teď je druhej. Takže ještě to v pohodě. A pro dnešní... Zapomněli jsme vám říct, že my jdeme teďka na diskotéku. Jo, teď máme diskotéku. Já jsem to říkal předtím, ale... Než je tady ta Zuzka, tak nám to ještě připomíná. Takže jo, zase zítra. Čau. Hazard.